Já jsem pozvání přijal proto, že v povolání dokumentaristy sám kladu otázky. Občas trvám na odpovědích, takže když jsem požádán, abych šel o té práci někam mluvit, tak mi to připadá správné vyhovět. No nemám úplně představu, na co se bude pan Kraus ptát, ale vlastně párkrát jsem se ocitl v situaci, kdy mi třeba někdo poskytnul otázky dopředu a řeknu vám, že to je vlastně horší, protože si člověk začne nějakým způsobem formulovat ty odpovědi a když je zaskočen nebo konfrontován v ten okamžik, kdy je tázán, tak vlastně nemusí vzpomínat na to, co vymyslel, může rovnou improvizovat. Já bych se asi Jana Krause zeptal, jestli ho to stále ještě baví, protože už mě několikrát napadlo, když jsem se na ten pořad díval, že mám dojem, že sem třeba přicházejí lidé, které on tak jako trochu odbyde nebo zatlačí ke zdi, protože není příliš nadšen, že mu sem byli posazeni. Jako kdyby neměl úplně vliv na to, kdo všechno tady sedí a on s ním musí mluvit. A já se přiznám, já se trochu mám problémy s alergií, takže různě polikám, smrkám a dávím se, doufám, že až tady budou diváci, takže mě ta alergie nějak ustoupí do pozadí. Těším se ve smyslu nějakého souboje, protože mě vlastně baví polemický ráz rozhovoru. Ono je daleko těžší vymyslet nějakou zajímavou odpověď na otázku, která jde po srsti, protože to máte to podobné, jako když herci říkají, že hrát kladné role je nuda, nebo že to je hrozně těžký. Takže vlastně být v roli toho záporáka, kdy na něj ten moderátor útočí a vy se musíte nějakým způsobem z toho dostat a zároveň se nevymlouvat, tak je docela dobrý úkol. Tak jestli to takhle bude, tak se těším.